Já jsem tam na to, jak jste vlastně využili tu reprezentační přestávku, jak jste potrénovali. Tak určitě ta reprezentační přestávka sloužila k tomu, že jsme potrénovali. Bylo tam víc takový kondiční příprava. Myslím, že jsme dobře potrénovali a že to bude znát v neděli zápase s Teplicemi. Naposledy jste hráli proti Viktorii Žižkov v poháru. Co vám tenhle ten zápas směrem k lize ukázal? Tak já myslím, že ukázal, že ta naše bolest, to neprohnání těch šancí, a myslím si, že v tomhle týdnu jsme na tom zapracovali a že už konečně nějakého tu branku střelíme a potvrdíme to v zápase. Ty jsi odehrál několik zápasů vlastně za Dynamo, myslím dva ligový a jeden pohárovej, takže jaký jsou tvoje dojmy po třech zápasech z toho působení tady v Dynamo? Tak můj dojem je tady, že je tady velice dobrá parta, že jsou tady hodně fotbaloví kluci a jenom je ta bolest, jak jsem říkal, ty neproměnání šancí a myslím si, že už by byla na čase, aby jsme protrhli tuhle smůlu a s domácím zápase s Teplicemi vyhráli a získali 3 body. Mluvil jsi o neproměňování šancí, ale ono to bylo taky o tom do té šance se dostat. Chyběla přesnější finální přihrávka třeba v tom poháru proti Žižkovu. Spousta nadějně rozehraných situací, které vlastně skončily na poslední finální přihrávce. Určitě musíme si na to dát větší záležitost na tu předfinální přihrávku a nebýt zbrklý a hrát to v klidu a snad se nám to podaří. No. Teplice, jaký to bude soupeř? Tak určitě víme, že je to kvalitní soupeř. Myslím si, že se mu daří více venku než doma. Má tam velice zkušený hráče, jako je Vachoušek, Kerič, Mahmutovič a na tyhle hráče se ozvlášť musím dávat pozor a hrát svoji hru a proměnit ty šance. Ve vaší situaci by byl asi bod z tohoto zápasu málo? Určitě hrajeme doma, jediné to nám velí doma vyhrát a získat konečně 3 body, aby jsme se odpoutali od toho dna a začali sbírat body.